Tak, Steve. Jsme na planetě a už zaznamenáváme naši aktivitu na této úžasné planetě plné Ježišmarja. Těchto tří, ale vlastně čtvernohých berano kravo něčeho. Já věřím jenom na volby. Aha. Tak ano, to bylo asi tím, že teďka zapl tento nahrávání. Ale no ty vole, prostě. Šílené. Počkej, jdeme si checknout z toho ďábla, protože, ale už nevím, kde byl. Ale podařilo se mi najít mezi tady tou bohatou faunou jednoho dost šíleného tvora. Počkej, já to najdu v objevených věcech. To bylo... Bylo to přímo tady tohle. A vypadá to jak nějaké starověké vyzobrazení ďábla na dvou nohách. Šílené to je. Ještě tu věc, co má mezi nohama, co mu... To jsou asi drápy, ale vypadá to, jak kdyby to bylo mezi nohama. Pokusím se to najít. Někde to tady poblíž bylo, ale... Už si nemůžu přímo vzpomenout, kde. A mělo by to být na více místech. Hele, nové zvíře. No pojď sem. Tohle dokonce má křídla. Překvapivě se mi to tolik neseká, ta hra, když se znamenávám nahrávání. To mě těší. A další zvíře. Ty vypadáš jak něco velice zajímavého, ale ty s těma křídlama, ty... To jak kůň na dvou nohách s křídly. To je zajímavé. Ale furt to teda nemá na... Tam myslím, že to bylo. Přímo tam tím směrem. Tak doufám, že nezdrhl. Ďáblík. Pravda, že tu hru jsem vypl a zapl, takže to možná... No, to se asi znovu načetlo, takže oni se přesunuli. Hovada. Halo. Tam je cosi. Ty vole, to jsou ptáci. Ježišmarja, co to je za ptáky? Tak počkej, to musím... Ty vole, to je těžké zachytit. Jak to mám oskenovat, to prdele? Naserte si. Ptáci jedni. Hovatští. No tak. Kurva. Jo, konečně. Děkuju. Jsi to ty? Co? Ne, já se tady ptám těch zvířat, jestli je to ten ďábel. Ale v porhodě nějak nemůžu. Nemůžu ho vystopovat. Halo. Tady jich je hodně dalších zvířat, no. Hele. Ne, to jsou s tou držkou takovou. Takovou naběračkou na huby mou naběračku. Tam je další ta kravý věc. O berano kráva, nebo co to je. Tam jsou další věci. To jsou zase tady tyhle ty rybí nosoroš něco. Tyve, už... Já nevím proč, ale teďka večer už kolem té 12. hodiny já přestávám vidět. Já už prostě se mrkám často a zatekávají zase slzími oči a... Ale to tím asi, že jsou unavený. To už jsem objevil. Mně se to nestává. Vás všechny taky, no takže jako...
To jsi zvyklý, no. Asi je to. Jako mně se taky nestávalo, ale teďka jsem zvyklý stávat docela brzo, takže... Tyma, já jsem tam viděl červenou tečku někde sakra. Takže... Oh, jsem unavený docela. Kde to sakra může být? Já to tady zkusím pouznout, jestli to půjde. A... Až to najdu, tak se ozvu zase. Ukáž. Tak ono to asi nejde. Po BSku. Tak bych to musel ustřihnout potom. Tady, no vidíš, ani není potřeba, našel jsem to. Ale to jsou tady ti... Oh, shit. Ty vole, co seš ty? Ty... To vypadá trochu jak pes. Daj pokoj. No jo. Správně. Ty vole, to je psí opice, nebo co to? Ps opice. Chcípni. Teď mě zdrhli No bezva. Tady jsou. Tady, to je ono. To je ono. Pojď, tě nakrmím, tak už nebudeš zdrva. Tohle je... Tahle věc je šílená. A má to oči. Tady hned vedle držky. Pane bože. Tohle kdyby bylo v nějaké gigantické podobě, tak já bych se z toho posral. Jako to asi viděl, no. Jakože kdyby to na mě útočil. Ale je to docela mírumovné, spíš takové plaché, počkej, jaký to má temperament. Kolm, no, je to takové klidné a bojí se mě to trošku, když přijdu. Když to nakrmím, tak je to v cajku. No, tak. Ale má to vzhled, že by to mohlo terorizovat teda. Ježišmarja. Life support power. No jo, tak to je ono, to je ono. A pak je tu ještě ta druhá verze. To je tady ta, která má pouze jeden, ne, takové tři rohy. No, neřvi, no, to je taky docela šílené, ale to je prostě čertisko, jo, to je. Tak jo. Toť vše, takové review z No Man's Sky. Dobre, když nalezneme ještě něco zajímavého, co by stálo za to zaznamenat a hodit na YouTube, tak to zase natočím. Evidentně jsem si totiž teďka úspěšně uvěřil, že to lze natáčet, aniž bych zaznamenal nějaký větší pokles FPSek, takže... Děkuju, našel jsem mi plutonium, které trčí asi 2 metry nad zemí, ale vůbec jsem si toho nevšiml. No, ty jsi aspoň našel něco zajímavého, co tam máš? Chrysonite, dobré. Tak jo, toč vše.